Takže ahoj lidi a dneska vás vítám u mýho prvního videa a já jsem Kačer a se mnou je tady Michalos. Zdravím, já jsem tenhle Gard vedle tebe, jo? Jo. Já jsem Gard. Čemu tady na to týpečka? Já víc to. Tak, jo, doufám, že mi dáš do Zukate. Sugate. Ho, pojďte se mnou. Sugate. A jsem tady. Jo, tak tady tam se jmenuje Sigma 94 262. Nejlepší Sigma, kámo, prostě to je úplně Sigma Boy. Hele, to už je noc? Ne, že bys měl rád Sigma Boy. Kdo to má rád, tak mi to je jedno. Jdeme červenou zelenou, jo? Kačere. OK, Michalos. Jsem. První hra se jmenuje Červená zelená. Game begin. Green light. Red light. Já bych chtěl, abych udělal novou sérii s textem, tak tady bych chtěl aspoň 5 lajků. Green light. Red light. Ale to jo. Yes. A ještě A tady stajpuju ze zhora. a do konce jara bych Red light. chtěl dát Green těch light. Red light. 5 odběratelů, nebo jestli budete hodný, tak na i 10 a budu za to mega rád a natočím speciál za 10 odběratelů. Green Jo. light. Nejlepší spíš dej za 20 odběratelů. Ať kámo, Red light. prostě takový. Můžu se pomodlit. Green light. Běžím. Red light. Já střelil do frontmana. To teďka lidi Green light. Je konec hry. Red light. Podívej, já jsem tady nahoře. Jo. Nekoukal. Už se to zavírá. Zdravím ty tam dole, zdravím. Čau. Otevírám dveře. Je. Bum a zdrhám. Teleport. A já... jo a teďkon jsem na druhý hře, která teprve bude. Já otevřu už vrata. Vítejte na druhý hře. Takže jsem tam. Hi, frontman. A 4 lidi chtějí skončit. No. Jo, schodil jsem frontmana, to jsem já. No, prosím ne. Je to, no, tak my jsme docela prohráli, no, o 8 lidí. A momentálně tady Michalos měl rozhovor S panem frontmanem. Vítejte. The game you will participate. Game 1, Takji. Aha. Tady jde. Game 2, Flying Hráče Stone. strkat, jenom hráče. Game 3, Gongi. Cože? Game 4, Spinning Top. And finally, Game 5, Jackie. Dobré, poprvé nejsem, jakože už nehraju Tak a já ještě takže se nesačím. Au! Ještě
Já tady mám bitku s panem Frontmanem 2. Ne tam ten, ale. Ahoj. Já si tady mám sumo. Hej. No tady všechny strkáme. Kámo, tak si tady ten nejhorší Frontman tenhle. Kámo, naschodil jsem ho. To je vlastně ale nepravý. A navíc to není Squid Game, to je Roblox Squid Game. Kámo, právě Squid Game je Irlo Squid Game. Jak to je? To musíte držet. A to neumím lidi. Jo! Jsi strašně dobrý lidi. Dělej typečku. No jo, ty jsi mrtvý. Dělej. Koko. Stupid koko. Tady Michalo se trošku vyhrotil z Kámo, je moc strká. Dělej typečku. Dělej. Co jsem ti udělal? Chudák. Dělej týpku! Kámo, co jsem mu udělal? To je Rusák, že mi nerozumí, co jsem mu udělal. Dělej! Týpku! Ale já to kašlu, já nechám, aby mě strkal. Týpku! Týpku! Hej, takhle mám ztrácet. Týpku! Hele, když mě strkáš, tak jako že ztrácíš svůj život ty. Týpku, dělej! Jo! Hodí, Já počkám, až... hraju kongy. Já počkám, až ho to přestane bavit. Mám kongy hotový lidi. Teďka už jenom se poslední hra. Dělej, pojď, už jenom půl minuty. Kapěš? Já to možná ani nedám. Spíš to nedám, možná nedají. Dělej, týpku! Jo, to furt baví toho Frontmana. Komu spam klik. Dělej, týpku! No a tady bych to asi ještě neudělal a šel bych dát ještě jednu hru. Co na to, Michalos? Asi ne. A doufám, že se vám moje první video líbilo a Haha, nemůže na můj pokoj, nemůže. vidíme se